No, jednak je to 8 let a jednak mě to přišlo jako dobrý nápad. Dostal jsem pozvání, já mám rád tuhle show, tak proč ne, proč na ní neparticipovat? Asi všechno. Hodně toho, no, samozřejmě. Já mám vlastně takový docela podobný pocit, i když vlastně, když se čistě prakticky zamyslím nad tím, co jsem prožíval v roce 2005 a co teď, tak je to prostě posun, no, vývoj. Dospěli jsme. No, tak určitě, já bych se určitě nevracel. Nevím, jestli k lepšímu, ale vím spoustu věcí, které jsem předtím nevěděl. No, minule ten rozhovor byl takovej dost až skoro bulvární a nevadilo mi to, takže samozřejmě se nějakých okruhů témat, ne že bych se jich bál, ale kdybych si mohl vybrat, tak bych je přeskočil, ale zajímalo by mě, jestli když byl v mém věku, tak jestli si vůbec dokázal představit, že by někdy moderoval takovouhle show, že v té době to byl podle mě hlavně herec, bo pořád prostě si myslím, že se vnímá sám jako herec, ale myslím si, že veřejnost už ho vnímá spíš jako moderátora. A to je dost taková jako velká změna, dost takový velký posun, tak jestli s něčím takovým vůbec kdysi počítal.